máme tu další ochutnávku, tak jdeme na to. Mám tu ochutnávku, se hrozně mě zajímá, co to je. A je to takový lepkavý, takže jdeme to. Babička říká, že máme hodně jídla. Pardon, musela jsem zrychlit, protože by to bylo nadlouho. Takže je to takový, že vevnitř je to hrozně šťavnatý, ale je to něco jako naše česká kokoska. Takže takový úplně normální je to takový, ale je to hodně nějaký šťávě. Máme tady nějaký dortíček, zase asi s kokosem, takže jdeme to. Je to takový prostě dortíček, hodně podobný tomu přední. Máme tu to nevím co. Vůbec mi to nechutná. 8 z 9 z 10, 4 nebo 5 z 10. Tak jo, moc krát děkuju za sledování a uvidíme se dalšího příště.